Jako vážně zrovna teď u jídla? Tyjo, co je? Co to je? Cože? Co to je tady? PlayStation ovladač na Jaye. Cože? Toužili jste někdy potom ovládat Jaye Foxe ovladačem a dělat si s ním cokoliv, co vás napadne? Tyjo, tisíckrát. Tak a to si pojď. A znovu pojď. A ještě pojď si. Já mám tě ve své moci. Varování, s tímto ovladačem můžete snadno utírat svého kamaráda k úplnému vyčerpání. Konečně utírám Jaye, joho! Takže pozor a přejeme příjemnou zábavu. Navrženo nelítostnou trenérkou Siri starého mobilu? Zkusíme tenhle čudl. Hej, co to je? No ty krávo, Jaye Fox! Co se děje, sakra? Tyjo, máme tu meníčko, jo, cože, výběr jazyka, OK, dáme angličtinu. Hey, what's going on, man? Give me another language, please. Co, Jaye umí tak dobře anglicky, to jsem nevěděl. Potrápíme Jaye trošku španělštinou, pojď. Ah, español, qué bueno, sí, gringo, así me gusta, pero por favor. Dáme en Čeku. Ale ta španělština byl tak sexy jazyček, Jaye. OK, dáme češtinu. Jo, tohle je můj šálek kávy, ty vole! Cože, herní mod? Tak to si dáme, pojď mi ho. přesvícený video, ukaž mi. Docela dobrý. Vin Diesel, ukaž. Oh yes, rychlá zběsile. Ale rozsekla pleška vítězí, kámo, to si dáme. Počkej, Jaye, já jakože ne. Já rozhoduju, co budeme hrát. Jo, vybereme outfit pro Jaye, pojď. Nadzíky, doufám, že mi budou ladit k plašce. Už jste někdy viděli plešatou modelku? Jo. Co tam máme? Spider Jaye? Co? Nekecej! No to je skvělý! Paučino kříli leď! Teď! Křítni! Hustý, co to máme dál? O, ty kráso, dead kůň, to vypadá mega cool! Já jsem kůň? Jako dead kůň je hustý, ale dáme sestavit vlastní outfit. Tak, začneme tričkem. Co tam máme? Dá se. Zajímavý, ale jdeme dál. Yes, to je kámo, to je banger. No jasně, Jaye Fox triko, tak co řešíme? Škrtí koule, co to je? Ukáž. Ne. Tohle ne, to mi bude škrtit vajíčka. Klimokulky, ukáž. To nemyslíš vážně? Tohle mi bude foukat na vajíčka, jak plantáta. Ne, dáme enjoy the movement tepláčky, to je ono. Me gusta, to chci. To je ono. Tak mrkneme na pokrývku hlavy. To chce něco lepšího na tu hlavičku plešatou. No, síče, ta helma je dobrá. Co to máme dál? Čapka, dá se. Ježiši, Jaye s vlasama, to je úplně rarita lidi, to je úžasný. A ještě blondětý k tomu, Yes, tohle je moje šťastná čepička. Tak a máme hotovo. Ne, vlastně ještě ne lidi. Ještě jsem zapomněl na protiskluzový ponožky. Moment, najdeme. Tak, to jsou ponožtičky. Jedna báseň. Jo, konfigurace obleku dokončena. Jdem hrát. Začít novou hru, yes. Davaj. Tak jo, tak se spavnem, jo. Ježiš, on se hned na začátku rozseká, jak je to možný? Pojď vidžu Mexiku, a teď se ho napij. Doplníme si živůtky, to je on čubustík, jak si zvíje. Tak, dáme si kalašníkov, pojď. To je ono. Tak.
Jdeme do... Ježiš, sorry, ale mě to baví narážet do té zdi, sorry jako. Tik, tik, tik. Dobře, no jo, tak se otočíme. Tak, pojď se rozeběhnout proti zdi a dáme volhop 360 výlez do sporu, pojď. Ježiš Maria, to je hrůza. Jak tam visí jak slimák, no nic. Tak, a jdeme tu 360. Schválně, jestli tentokrát dá. Jo, udrželo se. Nebylo to sice úplně ono, ale jsme v prvním levelu. Tak jo, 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 jo. Tak, a pojď rola dolů a flik, flik. Super. Tak, a teď půjdeme front 540 do backa 720. Front 540 a Beko 108. Pane bože, ne. Jemu spadla jeho milovaná šťastná čepice, to znamená, že je tuhej. To snad není pravda, Jay, snaž se skákat líp. OK, tak máme checkpoint na věži, to se docela hodí. A půjdeme z ní gainer. Gainer roll? Ano, tak jdeme na trampolínu. A tak a teď budeme front 540 do backa 720. Tak, tak a raz, dva. Jo, dobře to ustál. Jet, ano, jdeme, jdeme, jdeme. Takovej nevinný gainer wall spin. A super. Jdeme si, jo, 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 jo. Takže, jdeme foul flip. Tak, to je vončo. Ježiš, to bylo hrozný. Ne, pane bože, znovu, napravíme si reputaci, tohle je ošklivý. Ježiši, to bylo ještě horší než ten první, co děláš, Jay, sakra, hraj pořádně. Jo, to je vončo, jdeme si v klidičku dál, do jiný části arény, šup, šup. Pane bože, já zakopnu, proč nezvednu nohu? On zakopne, potřebujeme najít Jumex, kde máme Jumex, kámo? Jo, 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 už ho vidíme, tak pojď na ty zdi, tamhle, ano, ano. Tak napijem se, bumbe, jen bumbe, Jayíku, to je dobrota, tak. Vylezeme si na zítku a dáme tam kotou dopředu. Jo, dobře, on udržel balans. A pro radost si skočíme do molitanový jámy. Hora! Jo! Jo, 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 jo! Vzhůru do dalšího levelu! Hurá, vyhráli jsme! Juhu, juhu, juhu! Jdeme do druhýho levlíku! Na začátek si dáme double lega. Půjdeme třeba front flip do zdi a hnedka z toho beko a pak beko flash kick, double flash kick, jo, dobře, Jay, ty jsi tak dobrá herní postava, půjdeme něco těžšího, jo, tak se připrav, připrav se, půjdeme quad back flip, ano, čtverní salto vzad, se říká česky, tak, raz, dva, tři, čtyři, tak, pojď, pojď se, to je jaký rozbitý, proč přestal, co, quad back? To je moc těžký. On nereaguje. On je mimo hru. Kde seš ty, švábe? Kdo tady tahá za ty nitky? Co? Klupatá opice? Cože? Tak si to pojď zkusit sám. Tak pojď. Pojď si to zkusit. Ksi ty virtuální pleško. Běž zpátky do hry. Jo, ty jsi mě kousnul, půjdeš do útulku, ty opice! No tak to ne, ty přesvícený video, nebudeš se dostávat do mýho reálného světa. Půjdeme touchdown rise double cork, tak jo. Tak, cože? On to ustojí? Přitvrdíme trošičku, rozkáčel se na trampolíně, pořádně vysoko. No? A teď půjdeme do sporu na tu síť. A jo, dobře, on dobře, skočil to pěkně. Budeme obrovský Superman front flip. Běžíme. Ježiš, out! Životy! To muselo bolet v ní, chudák Jay. Jdem ten front flip skočit ještě jednou. Běžíme, běžíme, sprint, sprint, ty krasu, letí, letí a půl. Ten čistý dopad, masakr, miluju Jayu styl. Touchdown race, to je vončo. Kick the moon, zeď, kámo. A pound drop, yes, no kam couváš, dopředu, říkám dopředu. Katoul, to je vončo, DJ, ty jsi tak dobrý frajer. Tak, máme před sebou dlouhou trampolínu a budem tam mega hustý kombo, lidi. Webster, front 108, ne, Webster 120, a...
Jay, sakra práce! No dobře, je to moje chyba, já to hraju. Máme checkpoint! Yes! Jsme aspoň tady, nemusíme to celý hrát znovu! Jupi! Dexter! Frontflip! Frontflip! P720! Ty krávo! Peko, pojď jako nahoru, prosím na tu platformu! Yes! A jedem z klopku! Zhoupaný Peko s rukou! Hoho, front! Yeah, Jumex! Plníme životy. Bumbi, bumbi, bumbi. Yes, hustý, získali jsme potřebný počet XPček a jdeme do posledního levelu ve hře. Hustý, já si ve třetím levelu můžu vybrat místo, kde začnu skákat. Tak co tam je na výběr? Trampolíny, to by docela šlo. Airbag, hustý. A pak tam máme věž. Mega, tak začneme trampolínama, ok. Dáme Beko 1080 do Beka 1080. Yes! Skáčem, skáčem, skáčem. A raz, dva, tři, raz, dva, tři. Ty krásovo, to ustál. Já už tady nic nechápu. Jak je to možný, že jsem tak dobrý? Beko 2160? Trampolíny by nám šly, ale zkusíme ve třetím levelu třeba věž. Už jsme se objevili na věži, super, super. A půjdeme kotou do zádu, do stojky a ze stojky dáme Beko. To vypadá dost těžce. Jdem na to. Cože? On to skočil? Jak je to možný? Jak to? Jak to dělá? Bože, já jsem to chytil. Půjdeme double gain, já jsem zvědavý, jestli tohle Jay zvládne. Jsme se spavnuli, rozebíháme se a double gain. Ale ne, on dopadl na břicho. To snad není pravda, on se rozsekal. Lidi, podejte mi Jumex, potřebuju doplnit HPčka. Bumbej, bumbej, Jay, bumbej ty naše pleško jedna. To je ono. Gainer? Tak, běžíme, běžíme a raz, dva. Yes, yes, ustátý úplně dokonale. Fakt jsem na sebe hrdej. Lidi, a do třetice všeho dobrého půjdeme na věži poslední věc. A to bude Tsukuhara. Soustředíme se, běžíme a... Dopad to čistě, yes! No, jo, Jay, ty jsi fakt legenda, ti říkám. Ještě, že tady bydlíš, tyjo. Kdybys tady nebydlel v tomhle centru, tak bys tak dobrý nebyl. A dalším spotem bude airbag, tyjo. Na to se těším mega nejvíc, protože tam se dá nahecovat snad cokoliv. Teď si držte chloupky na zadečku, protože dáme teď největší bombu v celý hře. A to bude triple Beko. Co? Triple Beko? Což normální, ty nevyholená opice? Cože? Neoholená? Já nevím, kdo z nás dvou je ve hře. Takže nemel a skákej. Počkej, až ty budeš ve hře. Spadaj z tebe chlupy. No jo, ale teď jsi ve hře, ty kámo, takže dělej. Co? Co se sakra děje? Co to je? No, co je? Dáme PlayStation? To vůbec. Hej, co je?